jdeme uklízet. O, čistitele 3000. Tady krve, ty fuj. Nechtěl bych tu být, když se to tady dělo. Useknu si kus hlavy. Tady někdo skonal. Možno trošičku. Skapal. Trošičku. Skapal pes. Hlavně nerozdaj ten kýbl s vodou. Ten kýbl s krvou myslíš? No, ano. Přesně ten. What? Mně se prostě ten kýbl pustil? A jen to odletěl? Au, chce mě zabít můj vlastní kýbl. Mě nějak zmizly ruky. Teda mi zmizly ruky. A mě seriózně zmizly ruky. A už mám svoje ruky na štěstí. Ty vole, ono se to bude rozdělit na týmy nějak. Čistící týmy? Myslím, že taky protikrvný oddíl. My nemáme rádi červené krvinky. My jsme zelení, totiž. My jsme bělí, my jsme rasisti. Ale ten mob se chová hodně divně, když ho dáš na, si ho dáš na hlavu. Bé, bé. Vzali špagetky. Vidíš tu ruku? A chcel bych mít doma tolko to nahradných dielov, že ak by som náhodou potreboval oživiť a tak, tak proste začal by sa prejsť po baráku, ak by som mal... Pozbírat si náhradní díly človeka. Jasne tak. Poď sem. Budu muset, počkej. Polož to, polož to. Tak. Víc do strany, ja tam nevidím přes tu trubku. Ja tu nemôžem, tu ten kyblik sám. Proste... My jsme ty nejlepší přátelé a hráčů, bez nás by nemohli hrát od začátku hry. Jo, no, protože by tam měli bordel vždycky, ty jo. Krev všude a dělili by se, počkat, ty zombíci ještě nepřišli, tak jak je tady hromada krve. Vždycky musí někdo vyčistit prostě. My jsme prostě ta tenká vodová linie mezi čistotou a naprostým chaosem. Mně zmizel ten kyblik. Já velice držel ten kyblik na ty odpadky a on mi prostě zmizel. Chudáček Jenky. Já mu zmizel kyblíček. Ale já mě měl hromadu věcí, krvavej. Ty byl ticha pro Jenkyho kyblik. Jenky upřímnou soustras. On zmizel kyblik, čo je to za spravodlivost. Jenky, potrebujem našu kooperačnú silu. Jdu ti pomoci. Zdvihni ma. Hore. A tam tým smerom. Už to skrvavuješ. No, umej si to. Počkáš a teraz... počkaj, tam. To je psina. Je to štýl. Takhle se to dělá na vesmírných lodích, hele. Není už moc krvavený ten kyblik? Já, počkaj. A už hej, tady pojď o mě zmatám. Ten půjde do ohně. Kterou by se nechce dovolně. To je nejlepší, ono to skoří a ten kouk je přímo tady do lodě. To je příjemný, vidíš to? Hej, všiml jsem si toho. Přijmeš můj hrudník? Jenky, chceš můj hrudník? Ano, chci tvůj hrudník. O, děkuji. A počkej, já dám teď sobě ten svůj, no. Děkuji. Pojďme se spolu pomilovat tonto v žhnusom ohni. Dá, necháme jim soukromí. Jenky, pojď, dáme si něco na jedlo. Chceš činu? Ty počkej, podrž mi to. Počkat, najdu teď kontrobě jen přijetku. Dobré. To nejvíš okusovat. Ale na, dej si, ňam ňam. Ne, počkej, já to musím ještě trošku okrylovat. Tak můžeš. O, ty tricepsy, o, to je taká dobrota.
Počkej, já ti teďka střednu kostička, to je pro ještě lepší. Ne, tak počkej, tak stehínko, ne, to je spíš lítko, ale nevadí, počkej. Tak, díky, mám pro těba nějaký asi úd. Dáš si úd, Inky, stopaj úd. Ještě, flambujeme. Jam. Hele, a dáme si na to panáčka. Počkej, strngníme si. Počkej, já ho musím naplnit. Nělej to tak do sebe. Počkej, já ho musím naplnit, stůj na místě. Tak, kousek níž, tak, a můžu se napít. Mňam. Prostě, přirozené pití je to nejlepší. Recyklace. Hej, prostě. Tu máš čipsy. Já taky, mňam. Počkej, mě to je popcorn. Jo, uděláme si popcorn. Co mi kradněš jedlo? To byl hrudník. A zalijeme to něčím dobrým a zdravým. Dobrým pitím. To bude vaření, to se kvůli kuchaři, to bude trošku nábojnic, aby to bylo trošku ostrý. Tohle není uklízací simulátor, to je prostě vaření. Hej, přidáme trošku nějakého koreně. Přesně tak. Nějakých mozočkou, nech to dostanete tu správnou chuť. Ještě do toho dáme nějaké tyto špagety, alebo něco také, nějaké cestoviny. To jsou ty kadla. Ale ty stoviny vždycky jsou dobrý. No, počkej, ještě trošku to prikorením. Prikoraníš? Prikorením, ne prikoraním. Dáme tam trošku korana. Nožku korana. Hlavičku korana. A druhou hlavičku korana. A už to máme přikoraněné. Aspoň se lidé naučí varit. Cože? Aspoň se naučí varit pořádně. Jo no, ale všichni diváci, kdo dávejte si pozor, tady kurz vaření, lekce první. Musíte to upíct, jo, prostě. Flambovat je důležitý. Všechno, co vás napadne, můžete flambovat, úplně. Pak to tady pokoří. Jenkýho, a potom to musíte samozřejmě přikoranit. Koranem, no. Nejlepší dvojhlavým. Ale podle chuti. Dejte dvě špetky dvojhlavého korana. Pak trošičku ohřátého guga. Potom chlup z bradavice Ježíška. A bude to dobrý. No fuj, neber si jméno Ježíškovské do puse. Ty nevíš, kdo je Ježíšek, že? Ne. Hoří papír, co budem dělat? No, Jenky! Ty vole, mám něco hrozně cool. Hustý. Já ti to... Zahrajem si golf, počkej. Hoď, jdeme hrát. To hrozně. Jenky, zahrajeme si futbal? Albo lacros. Ale já mám špinavý ten, já tam dělám tady nedat to. Udělat další skvrny krvavý. Lacros, jo. Čistím. Fak, já jsem to špinil. A jdeme uklízet nohy a ruce a... To tam nedá. Sleduj mě, jako telekinez, já to prostě držím po vzduchu. Naviguj ma, Jenky, já to nevidím před sebou. Doprava, rovně. Sakra, proč musel střídat tolik toho kulometu? Já nevím prostě. Prosím vás, keď někdy budete hrát, tak se snažte nestýlovat to, potom máme o mnoho věc práce a fakt, že není sranda. Jo, četřete municí prostě, za první není zadarmo a za druhý dotopovat bude uklízeč, jo. Potom prostě musíme hrát 1000 blbostí do pece a mám jeden mobil.
Já jsem se přeportoval před celou místnost, protože se zasekli dva barely od sebe a tak trochu mě odstřelili. Kyblík do ohně. Železo normálně hoří úplně v pohodě, že ano? To je úplně. Hej, každé železo prostě. Takže máš dobrou pet, ale... Mě dostane nějaký čas, protože... Au. Naha! Já jsme rozdělali jediné dva kyblíky, které jsme nemali rozdělat. Jako síla mopu nás zachrání. on zase zmizel a nechal to tady všechno na zemi, tyjo. Jo, on musel to stakovat kyblík do kyblíku, čum na to. A jdem zkusit co nejvíc těch kyblíků na sebe. Co to bylo? Já netuším. On se zmizel. Ty jsi dal do sebe. Ah. Ale máš je v sobě. Jak, prosím tě. Jdi mě udržíme těch rovnováhu. Ty tam dělej, kutrbelce. Pojď, zdvihni to. Já už... Ty se ležíš na zemi. Já nebudu sebrat. Zdvihni to, zdvihni to. Já nemůžu. Zdvihni kybliky. Já nemůžu. Můj bože. Ned to rozdělil. Zdvihni to, zdvihni to, zdvihni tě dva. Ještě. Díky, díky, pozdrav na tom kyblík. Ty máš kdy v sobě. Díky, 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 pozdrav na sebe, to musíš vidět. Ne. Lusto, počkej, pustí to na sem. Pustí to na zem. To je strašný. Sakra. To je nekonečná. Proč to musí být tolko té krvi? Kolik jí tam je přes sebe? Tady měl někdo špatný den. Jsme to my. Jo, už ubývá. Pomaly, ale jistě. Ty kdo by řekl, že taková malá přestřelka, kde zabijete třeba 30-40 u faunů, udělá takovýho bordelu, co? No, a na to si vzpomeníte, až když vidíte někdo, kdo to, někoho, kdo to čistí. Takže když uvidíte, když někdo prostě zabijí hrozný množství mimozemšťanů, tak řekněte, nedělejte to jenky, se kterým to bude pak muset čistit. Dali. What? Je tu paranormální aktivita. To je tady všude. Auč. Nejhorší je, když tě prostě pošlou a abys tam uklidil a on se tam ještě bojuje. No hej. To pak jenom chodí za tím s tou zbraní a jenom se tam vytíráš, no to je strašné. A no, nejhorší je prostě teď, ten člověk je moc rychlý a ty si musíš ještě spravit nový kyblík a on ti vůbec nepomůže. On ti prostě uteče, akorát tam střílí jako blázen a dělá další bord. Přesně tak. A když mu řekneš, nešlap tady už to mám vytřený, tak ti akorát na tebe namíří zbraně. Jedna výhoda tohoto je, že na nás nemůžu střílet. By totiž se jim taky objevilo na plavky. Mhm. A pak by mohli vystřílet opa, prostě by si nemohli pořídit tolik munice, a to se jim nechce, že jo? Hej, je to zlé prostě tě platí a všecko. Nebylo by jednodušší prostě otevřít před takovou komoru a všechno to hodit ven z vesmíru a pak to vytřít? Tam mi to bylo jednodušší, že prostě pustit vesmír, on by se to tu všechno vycuclo a... Všechno bylo v pohodě, ale ne, oni nám to musí stěžit. Oni jsou totiž líní, oni totiž mají málo vzduchu.
se zdá moc drahej. Moc drahý, veď každý den je tu tisíc lidí, co toto, co tu robí bordel a mají dost vzduchu. A my, co tu pracujeme, nemůžeme mít ani lidské podmínky. Ke všemu tady smrdí, se koukni, kam odchází ten kous toho tady prostě do vzduchu, fuj. Buďte rádi, že v té hře se nikdy nedostanete sem, lebo byste se umřeli z toho vzduchu. To je nedechatelný. A on ten oheň, on ještě tady vypálí, aby oheň hořel, jak potřebuje hrozně kyslíku, že jo? A on vám to tady pomalu začne v těch místnostech vypalovat kyslík. Když to neuděláte dost rychle, tak prostě začnete se dusit. Hovorím, neludské podmínky. Takže jsme se zavolali inspekci, jo. Hygienu. Tak Zoidberg. Já, ty jsi tady celý vymopoval. Hej, já jsem celkem rychlý mopér. Chcel robiť nějakou filmovou sériu. Mopovanie. Navrat mopéra. Potom druhý film. Mopovanie dva mopy. Alebo pán mopérov. Ty zase zmizel kýbl, prostě se odhmotnil. Chápeš, že to neskončí nikdy. Vždycky dají něco nové. Jak ten tu zastanu ruku nenávoje. Aha, to je noha. Já tam čekám na sebe tuhle s tu velkou krabici. Venky. Benajď. Sakra, ale nechápu, proč když střílíte, proč prostě tady házíte všude plechovky? No ani já. Jako chápem nějaké občerstvení, ale tolko plechověk na jeden level. A popcorn na čínu. Ne, mě se smazal, mě se odhmotnil i tam ten kyblík, ten malej. Kam se sem ten kybl poděl? To už nejezděj. Nejde ne. To někdy by to mělo za chvilku pouknout. To je hrozně zabugovaná. Kopnem ťa. Si kopnutý. Au. Si kopnutý viac. Kopeš nohou, jo? Dáme si šerm, já mám ty kadloty nohu. Zžum, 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 zžum. Jsi probodnutý. Pozri, mám v ruce barel. Kouzelnické číslo. Vidím, máš barel. Mám v ruce barel. Už nemám. A už nemám barel. To čo bolo, ono to vystrelilo tu ruku. Vidíš, že on to vystrelilo tam na stěnu, ona spadla na to. Vidím. Pojď sem a naháč do jedného z nich naháč všechny ty věci. Dobře, jdeš neviditelnit kyblíky s věcma, jo? Aha, můj největší trik mojej kariéry. Uvidíme, jestli to vyjde. Škoda, že nemůžem zneviditelnit krv. Do kterého to hádžeš, do tohoto? Mně ten barel ní. Já myslím, že to je všechno, ne, tady ještě nic. To je asi všechno. Protože to jak moc nevychází. Teď se někam prostě odletěl a ten bodyle tady všude na zemi. Dobré, ale kyblík je pryč.
Jo, jdem ho mlátit. Jak věříš to, že potom tu vždycky bude jedna věc? Bude to tak čisté, že z toho bude dať jest. To nechcem, oni nechcú z toho jest, oni to chcú strieľať. Či chodila po vode, či co? Aha. Mopujeme, mopujeme, mopujú ti zadek. Nemopuj mi zadok, už není taký hnedý. Už sa ma vyčistil. Čo tady je krve nejakého? Mopoval jsem celou vesmírnou stanicu, chcem za to diplom. Co to? Ne! Jestli chci, to chci umej ten mop. To se netá do toho umejt mop. U staninasitných uklízečů. Jo a počkej, teď si dáme ten pop, já jsem typoval, hele. Tady jsem ho nechal na straně, vidíš ho? Aha. Tak se ho dáme. Tak. Nádej si popcorn, nejdřív ty. Mňam, taky dobrý slavný. Já. To bylo dobrá. A zrecyklujeme a můžeme jíst. Půjdu. Tak a teraz, počkaj, počkaj. Daj si ruky a klikni na toto. Jo. Clock off. Clock off a potom daj great. Finish the job. Nie, great. Clock off, great. Jo, dali jsme to.